kokot! Jebaný! Takže jako úplně nevím, ale jako stejně mám víkend volnej. Pane bože, tak seš... Nevle. Vždycky jako mohli na ten bráno. A on, no tak to je super. On chtěl zajet sem. Ten tak úplně ukazoval, on se tak nahnul tím autem a opět nebacha zrcátko. Vole. Srdce je někde. Což je vlastně, čo to je za pitku? Prečo ju pustiť? Ale no tak ty si ale taky nenormálny kokot, hej. No a co jako já budem nadávat, hej, pozeráš sa na neba, fakt, svět je v poriadku. Ale, no?
To je hodně starý. Jo? No, A před ním ten mostek. Jak to bylo vtipný.